Vilém Mathézius, Rodinné hovory. Nejprve krátce k autorovi. Vilém Mathézius byl význačný prvorepublikový český filolog, zakladatel naší anglistiky a pražského lingvistického kroužku. Kapitola nazvaná Rodinné hovory je z knížky Možnosti, které čekají, epištoly o tvořivém životě, vydaném Janem Leichtrem v roce 1945 v Praze. Kniha přináší autorovi texty z let 1921 až 1943. Úvahu o rodinných hovorech lze brát nejen coby text vzniklý v určitém kontextu historickém, ale s malými výhradami má co říci i současnému čtenáři. Úvaha je podobným apelem ke sdílení a hlubším partnerským a rodinným rozhovorům, jako o nich hovoří někteří rodinní terapeuti. Snad není třeba zdůraznit, že role muže a ženy je dnes širší, než jak ji rovněž ze své osobní zkušenosti popisuje autor. Tehdy byl muž pro něho teoretik, zatímco žena praktická, zabývající se ručními pracemi. V dnešní době, kdy se tážeme po příčinách mravně politického marazmu, je pak vysoce aktuální autorova zmínka o formování mravního vkusu. Domnívám se, že úvaha či esej je velmi inspirativní ne tím, že bychom v ní předložené apely a doporučení snad neznali, ale že se o nich dostatečně a vhodně nepíše a nehovoří. Rodinné hovory. Věřím, že k nejkrásnějším věcem v rodinném životě patří rodinné hovory. Hovory mezi manželi a hovory rodičů s dětmi. Přejeme si jistě všichni, aby rodina nebyla jen jednotkou biologickou a hospodářskou, nýbrž také společenstvím myšlenkovým a mravním. A má-li to tak být, nelze si rodinu bez rodinných hovorů vůbec představit. Nejsou tedy rodinné hovory toliko věc krásná, nýbrž také věc nanejvýš důležitá. Jimi se teprve vytváří pravé rodinné ovzduší a spojují se duše a srdce těch, kdo rodinu tvoří. Tento krásný a důležitý úkol mohou ovšem plnit jedině hovory, v níž se upřímnost oplácí upřímností, zájem zájmem a důvěra dává za důvěru. Takové hovory posilují a potěšují, konejší a klidní a vždycky obohacují. Neupřímnost, nezájem a nedůvěra nejsou však jediní zlí červy, kteří přehlodávají sami kořeny rodinných hovorů. Jsou i jiné vlastnosti, které jim nesvědčí. O tom, že přílišná přísnost je utlumuje v zárodku, si povíme něco více později. Stačí k tomu však i pouhá nezdílnost, jaká bývá údělem těch, kdo jsou povahy uzavřené a přirozeností nebo návykem zamlklí. Nejsem přítelem takových povah a nesrovnávám se s míněním těch, kdo v nich vidí známku pevnosti. Přesvědčil jsem se, že mnohem častěji je za nimi sobeckost. Ať je tomu jakkoliv, uzavřenost a zamlklost jsou zjevy asociální, rodinnému ovzduší protichůdné. Skrblení slovy kazí život zrovna tak, jako skrblení penězi, a obojí škodí velmi zlé právě životu rodinnému. Abychom však nemluvili o rodinných hovorech způsobem zcela povšechným, poučme se o jejich vlastní podstatě tím, že probereme ústřední témata, okolo kterých se točí. Povaha typických témat, o nichž hovořívají manželé, je dána podstatou manželství. Je to pevný a těsný svazek, do něhož vstupují dva samostatní jedinci, aby společně plnili základní úkol života, a proto jsou jak oběma společná, tak individuálně důležitá, v jejich rodinném hovoru zastoupena témata pro jednoho z nich. Pratypem společného tématu jsou společné starosti o rodinný krb a rodinu. Nejsou to jen starosti tíživé, vzniklé svízely, které život vždycky přináší, nýbrž také starosti, které těší a hřejí. Takovými milými starostmi vlastně počíná v normální situaci každé mladé manželství. O zřízení nové domácnosti hovořívají mladí lidé již před svatbou a po svatbě se k těmto budovatelským starostem obyčejně brzo přidruží
ještě příprava na příchod prvního dítěte. Je dobře, když mladí lidé prožívají tyto první společné starosti hodně intenzivně. Srůstají jimi a radostné jejich prožití bývá příznivým předznamenáním jejich společného života. Proto moudří rodiče ani z té, ani z oné strany do nich rušivě nezasahují. O hovorech, v nich se manželé společně radí o svízelích, které přepadají jejich domácnost a rodinu, není zapotřebí zvláště uvažovat, neboť společné nesnáze jsou téma, které manželé nejspíše donutí, aby si o něm pohovořili. A skutečnost, že starost o níž se rovným dílem podílejí dva, se zdá lehčí, je dostatečně známa. Někdy se ovšem starost týká v podstatě jen jednoho z manželů, ať jde o osud někoho z jeho příbuzenstva, o potíže v jeho práci nebo povolání či o známky choroby v jeho organismu, a takovými případy dostáváme se od témat společných oběma manželům ke skupině témat individuálních. Může se stát, že druhý z manželů ani nic neví o individuální starosti, která tíží postiženou stranu, protože ten, o koho jde, ze šetrnosti svou starost tají a zamlčuje. Takové mlčení nelze ovšem označit za mlčení sobecké. Obyčejně však bývá oko ženina dost bystré, aby poznalo v tváři mužově i zakrývanou starost a také cit mužův, je-li veden láskou, vytuší, že ženu něco tíží. Pak je arci na místě účastný zájem a laskavý hovor, který by sklíčenému ulevil. Muž a žena si mají být v manželství tak blízcí, aby jednoho zajímalo všecko, co zaměstnává mysl druhého. Neplatí to jen o tíživých starostech, nýbrž i o tom, co druhého těší. Zájem o to je důležitým činitelem manželského souladu. Každá žena ráda slyší, když muž uzná, že se vkusně oblékla, nebo že se jí ta nebo ona práce v domácnosti zvláště podařila. A muže naopak velmi potěšuje, když vidí, že se žena zajímá o jeho zamilovanou práci a hledí vniknout do její podstaty. Z takové vzájemné pozornosti vznikají důvěrné hovory, jimiž se ovzduší rodiny mile prohřívá a jejím nedostatkem toto ovzduší zase citelně chladne. Mohou z toho dokonce nastat i situace nebezpečné pro samo trvání manželského svazku, neboť někdy se najde cizí muž, který polahodí zanedbávané ženě zájmem, jehož nedostatkem trpěla, nebo cizí žena, která projeví pro práci muže porozumění, jehož dříve nenalézal. Z obapolného zájmu jednoho o práci a záliby druhého vyrůstají v normálním manželství společné zájmy myšlenkové a zálibové a mezi nimi v situaci zvláště šťastné také společný zájem o věci a dění kulturní. Kulturní soužití manželů patří vedle lásky a obětavosti manželské a rodičovské k nejkrásnějším plodům společného života muže a ženy a hovory o společných zájmech kulturních k jeho nejvzácnějším chvílím. Zpravidla se manželé ke kulturnímu soužití teprve dopracovávají a je to tak dobře. Manželství, má-li rozvinout všechny své dary, nesmí spadnout mladým lidem do klína jako hotový výsledek šťastné náhody, nýbrž musí být vytvářeno poctivým úsilím obou stran, musí být opravdu budováním společného života. To platí také o kulturním soužití manželů. Je jenom tehdy opravdovou částí jejich života, když se k němu dopracují, neboť jenom to nám doopravdy patří, co nám není darováno, nýbrž čeho si dobudeme tvořivou námahou. Nepovažuji za nejžádoucnější, když na manželství vstupují dva lidé, kteří jsou kulturně ve stejné míře vyspělí a hotoví. Je pravda, že ve výjimečných případech může tak vzniknout manželský svazek nad jiné krásný, ale obyčejně vidíme, že se takoví lidé nedovedou jeden druhému přizpůsobit a manželství bez vzájemného přizpůsobování
není společný život, nýbrž jen společné bydlení. Manželskému soužití nejlépe svědčí, když si manželé mohou navzájem jeden druhému hojně dávat a jeden od druhého také hodně přijímat. Vím z vlastní zkušenosti, jak je krásné, když může muž otvírat ženě nové kulturní obzory a žena zase budit v muži, zaměřenému příliš teoreticky, smysl pro konkrétní problémy životní praxe. Ze vzájemné výměny myšlenek oba kulturně rostou a sílí a nemusí ani žít v nadprůměrném bohatství kulturních zážitků. Jak plodný může například být starý a prostý zvyk, že večer, když se děti nemusí učit, muž nahlas předčítá, zatímco se žena zabývá nutnými ručními pracemi. Nepřečte se takovým způsobem mnoho, ale co se přečte, přečte se důkladně. A když si manželé o tom ještě pěkně pohovoří, vydá jedna kniha takto čtená víc ze své krásy, ze své moudrosti, nežli tucet knih čtených narychlo a jenom pro sebe. Stejně je tomu také s jinými věcmi kulturními. Střídmost je i v kulturním životě nejlepší radou, neboť přesycení ani tam neposiluje, nýbrž kazí jen zažívání. Hovory rodičů s dětmi jsou kapitolou pro sebe. Vystřídává se v nich několik typů, neboť jejich vývoj jde od prvních pokusů dětského rozumku o samostatnou práci až k době, kdy dorostlý syn nebo dorostlá dcera opouštějí domácnost rodičů a jdou za svým samostatným životem. Počátek všeho tvoří otázky, jimiž se dítě pokouší přijít po svém nakloup těm stránkám našeho světa, které vstoupily do jeho praktické zkušenosti. Jsou to otázky opravdu nesčíslné a naivní dětská logika a kusé dětské vědění je často sestaví tak, že nad nimi zůstává rozum stát. Přes všechnu zdánlivou nesmyslnost je to však důležitý nástroj dětského vývoje, neboť se takovými otázkami a uvažováním o odpovědích na ně cvičí dětská mysl zrovna tak, jako se cvičí dětské svaly neustálým zaměstnáváním údů. Proto nesmějí rodiče, především matka, zklamat očekávání vyptávajícího se dítěte. Nesmějí být pohodlní, odpovídat třeba na 20 otázek v 10 minutách a musí mít dost pohotového vtipu, aby dovedli odpovědět i na otázky, na které se rozumně odpovědět nedá. Jenom dítěti, které doma upřímně všechno řekne, mohou rodiče včas poradit, včas je povzbudit, včas je varovat. Tím je uchrání mnoha škod a mnoha zklamání. Nejdříve půjde ovšem jenom o drobné nesnáze v prvních letech školních a o lehké potíže s dětskými kamarády a kamarádkami. Problémům však bude rychle přibývat důležitosti a než se rodiče nadějí, setkají se u svých dětí s dvěma nejvážnějšími otázkami mladého života. S volbou životního povolání a s problémem erotickým. To jsou chvíle, kdy v poměru rodičů k dětem musí otcovská a mateřská autorita nejvíce ustoupit laskavému pochopení staršího a zkušenějšího kamaráda. Jen tak se dá najít správná cesta v řešení důležitých a pro citové zabarvení choulostivých otázek. Je pravda, že probouzení jara není v lidském životě vždycky tak zlé a záludné, jako ve stejnojmenné hře Víkendově, ale nebezpečí číhá v letech dospívání jak na chlapce, tak na děvčata všude dost. Spolehlivou oporou při nesnázích dospívání může mladým lidem být nejen přímá rada a poučení rodičů, nýbrž i životní a mravní vkus, který jim rodiče vštípili. Pěstování tohoto vkusu je poslední, ale nikoli nejmenší úkol, který mají plnit hovory rodičů s dětmi. Životní vkus záleží v zálibě v jistém způsobu jednání a v odporu k jednání způsobu opačného
a takovou zálibu a takový odpor mohou rodiče v dětech výhodně budit netoliko přímými příkazy a radami a vlastním příkladem, nýbrž i hovory o svých životních zkušenostech. Je to cesta velmi schůdná, neboť se děti zpravidla nemohou nasytit vyprávění o tom, jak to bylo, když byli tatínek a maminka mladí, a také rádi poslouchají, co jim rodiče dovedou povědět o povaze a životních soudech jiných příbuzných a známých, nebo i lidi, které děti sami poznat nemohly. Je zcela přirozené, že rodiče k svému vyprávění přidávají hned také hodnotící komentář, úsudek o tom, co v povaze a jednání lidí, o nichž mluví, bylo pěkné a co nepěkné, a že přitom vyslovují i své mínění o obecném běhu lidských osudů. Tak vyrůstá z jejich vyprávění v duši dětí obraz života ještě dříve, než si jej vytvoří z vlastních zkušeností. Je to obraz konkrétní, neboť je složen ze skutečných postav a událostí, obraz věrohodný, neboť jej sestavují rodiče, jimž normální dítě ze všech lidí nejvíce věří, a obraz určitý, protože jsou v něm světla a stíny obyčejně jasně rozlišeny. Právě proto jsou hovory rodičů s dětmi o životních zkušenostech výchovným prostředkem nad jiné působivým a rodiče, kteří se nedovedou před dětmi o životě rozhovořit, promeškávají tím zácnou příležitost svého vlivu. Jest ovšem i horší chyba, které se mohou rodiče po té stránce dopustit, a to je podávat dětem o životě obraz zkreslený, který v nich podlamuje zdravou životní míru. Pamatuji se, jak mě děsívalo, když jsem v známé rodině slyšel, jak matka před dětmi a někdy přímo dětem vykládala, že úspěchu v životě lze dojít jen protekcí a jinými postranními cestami. Své tvrzení dokládala konkrétními příklady a měla jich ve svém okolí jistě dost po ruce, ale chyba byla v tom, že takové věci neodsuzovala a že si vůbec nevšímala příkladů povahy opačné, o něž také nebyla nouze. Nebylo to z cynismu, prostě si příliš dychtivě přála, aby pro členy své rodiny získala výhody, o nichž se domnívala, že jsou o ně proti jiným rodinám zkráceni, a nedovedla si tyto domnělé výhody jiných vyložit jinak než lepším využitím postranních cest. Ve svém nerozumu nepovážila, že tím ve svých dětech, pro niž by byla jinak všechno obětovala, popleňuje nutnou víru v poctivost a vlastní přičinění.